na to, že máte lidi nahoře. Máme lidi nahoře. Vy jestli to nás nevidíte, ale jsou tam. Ti po nás budou něco házet. No dobré, mají vajíčka. Ty chlebíčky to možná. A já bych, kdyby se teda chtěli někdo zeptat, tak my musíme přijít mikrofon, nebo jinak to nebude slyšet. Tak se mám dočet, že je teď to dobrá, že dobrá, a prodejnost. To zima. Je. No a spadně podarejte to muset nějak rozproudit, jako moderátor. Nebudu proudit, zavřem dveře. No mi možná bylo dobrý taky se zmínit, že se nebolí jenom ten prezident. Prostě tady všichni jako šíví, co kde bude dělat. Ten americký systém je na vyvažování na to. No víš se, mění se celá sněmovna a třetina senátu. A ten senát bude poslední kůžku, jako, to fakt jako jsou taky ty šílený odhady. Tak jako to nevypadá beznadějně, že by nemohli demokraté získat kontrolu senátu. No, no oni je měli tam posledy po prezidentských, oni vždycky po prezidentských volbách mají pak je ztratí mitem. Ale tu sněmovnu ne, tam je to rozdíl prostě, jako i když se volí celá, tak tam prostě většina se složí. Tak zase to bude rozdělení, že jo? Jo, že prostě tohle to je možná, když jsme to vůbec tady všichni fotili, on je dost silnej, ale zase třeba zahraniční smlouvy jako neprosadí. Jo, by se nám. Může ho být. Každý prezident je velmi brzo frustrovaný s tím, kolik omezení tomu úřadu čeká. Jo, a třeba i ta vahota. Jakubem, jestli začneme to první kolo, teda začneme od vás. Jako to je na vás, jo. Pojedeme tak a druhou půjdeme s Slaví. Jsem můj studenti tam nahoře. Nevyužijí jednou výborný nápad. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Už dlouho jsem tady neviděl tolik lidí a docela mě překvapilo, že to téma vás tolik sem přitáhlo, ale jsem tomu velmi rád. Nevím, jestli máme poslat poděkování do FBI za ten zájem o dnešní jednání. V každém případě kolem těch amerických voleb se odehrálo spoustu zajímavých věcí a to nejzajímavější bylo, že každou chvíli vypadalo úplně jasně, jak to dopadne. Že vyhraje jeden kandidát, pak to zase vypadalo, že to bude hrozně těsno a teďka, jak se blížíme vlastně k tomu okamžiku té volby, těch otázek je více než odpovědi a některé jsme si nedovedli představit, se možná můžou stát. A já jsem hrozně rád, že tady mám lidi, kteří do toho možná vnesou trošku jasno. Abych je představil podle abecedy, tak mimochodem všechno se nám to vešlo od A do L, čili já bych byl poslední v té abecedě a nezbývá mi nic jiného, než to moderovat, ale vezmu to od začátku, čili jsem rád, že tady máme Daniela Aníže z Newsweeku a dříve dlouholetého novináře v českých médiích, který se hodně zabývá Amerikou. Druhý podle pořadí je Vladimíra Dvořáková z Vysoké školy ekonomické, asi nejznámější česká politoložka. Ondřej Jonáš je obvykle představován jako investiční bankéř, takže investiční bankéř Ondřej Jonáš, ale člověk, který žije v Americe a hodně Ameriku sleduje a také sleduje, co různé činy mají za důsledky pro Ameriku a nikoli v poslední Jakub Lev, který je amerikanista a také na
University of New York působí v Praze. Takže to jsou naši hosté. Plán je takový, že rozdělíme to naše 90 dlouhé sezení na dvě části. V první se budeme bavit hodně o Americe a v druhé se budeme bavit o tom, co se stane v Americe, může ovlivnit ten svět, který je nám trošku bližší, jak svět České republiky, svět Evropské unie a také konec konců ten svět, ve kterém se odehrávají politické souboje, které rozhodují o naší budoucnosti. Ale teďka bych začal o té americké realitě. Kdybych chtěl jenom shrnout některé headliny, které jsou s americkými volbami spojovány, tak jsem jich našel zhruba 6. Ta první je, že se utkávají kandidáti, kteří jsou neobvykle nepopulární mezi Američany. Druhý významný faktor je, že poprvé se může stát, že nejmocnějším mužem planety bude žena, což je velká změna. Zároveň proti ní její protikandidát je zřejmě ten nejvíce nepredikovatelný kandidát, který se kdy o úřad amerického prezidenta ucházel. Nepochybně zajímavé je, že v těch posledních hodinách s výsledkem amerických voleb významně zamíchala aktivita FBI. Všichni jsme asi zaznamenali, že ta kampaň, která probíhala, byla velmi, velmi neobvyklá. Mě vždycky baví, když v nějakých diskuzích v Evropě nebo kdekoliv jinde se dostaneme k tomu, jak společnost postihuje takzvaná politická korektnost. Já bych teda trochu občas té politické korektnosti přivítal a politická korektnost má během americké kampaně prezidentské opravdu zjevně dovolenou. No a je jasné, že ty volby přinesou nějakou změnu Ameriky a jakou, to nevíme. Čili to jsou jenom takové jednoduché headliny člověka, který to sleduje méně než, bych řekl, profesionálně, ale nechám teďka na našich panelistech, aby k tomu řekli krátké antré a potom bude na vás a na lidech, kteří nás sledují na webu, aby se eventuálně k tomu zeptali. Takže já začnu z vaší pravice, ze své levice od Jakuba. Tak dobrý podvečer, já děkuju, čili antré je bez tématu, já můžu mluvit k čemu chci téměř v rámci, pokud se to týká Ameriky. A já se to nebudu pokoušet v krátkém antré pojmout celkově, ale zmíním jednu věc, která pro ty letošní volby mně přijde zajímavá a je to v tom kontextu, jak dopadly vlastně volby minulé prezidentské v roce 2012. Když skončily minulé prezidentské volby, Mitt Romney prohrál, musel přednést tu svoji řeč na ukončení své kampaně, kterou neměl připravenou. Údajně Barack Obama si připravil řeč na vítězství i prohru. Mitt Romney si tak věřil, že měl jenom řeč na oslavu vítězství a to se mu teda nezdařilo. Takže pronesl nemastnou neslanou řeč, kterou se loučil. A okamžitě samozřejmě začaly analýzy, co mají republikáni dělat v příštím volebním cyklu, respektive vůbec do budoucna, aby se jim nestávalo to, co se stalo Mittu Romneymu, čili že prohrají v situaci, kdy ekonomické ukazatele příliš Barack Obamovi nenahrávaly a tak dále, situace ve světě taky nebyla nějaká dovíjaká a přece jenom republikánský kandidát prohrál s Barackem Obamou. A jedna z těch zásadních analýz, která zaznívala v médiích, byla, republikáni si musí dát pozor na hispánské voliče. Ty u těch prohrál Mitt Romney velmi výrazným rozdílem, samozřejmě ne tak velkým jako u Afroameričanů, ale stejně pokud si z hlavy pamatuju, něco jako 71% hispánských voličů hlasovalo pro Baracka Obamu a Mitt Romney získal něco jako 26%. No a najednou střih, rok 2016 a republikánským prezidentským kandidátem je člověk, který úplně vypadá, že republikánská strana se tady z těch voleb toho roku 2012 vůbec nepoučila. Máme někoho, kdo chce stavět zeď na hranici s Mexikem, kdo o imigrantech mluví jako o násilnicích, znásilňovačích a zlodějích a tak dále. Kdo dělá všechno pro to, aby si hispánští voliči jednoznačně rozmysleli, pro koho budou kandidovat v tom smyslu, že budou kandidovat pro jakoliv nevalného, nemastného, neslaného, skandály zatíženého kandidáta, konkrétně tedy Hillary Clintonovou. Takže ty volby z toho roku 2012 nějak dopadly a teď jsme teda v roce 2016. Přitom ty republikáni těch kandidátů, kteří by tady tu lekci, která byla, říkám, mnohými považována za zásadní pro republikány v roce 2012, těch kandidátů měli celou řadu. Když ukazuju studentům, jak vypadalo republikánské pole, teď nevím, řádově roka půl, než teď ty volby nastávají, tak tam jednoznačně vedl Jeb Bush, který mluví výborně španělsky, má
manželku hispánského původu, byl tam jakýsi Ted Cruz hispánského původu, byl tam Marco Rubio hispánského původu a vyhrál to někdo, kdo má takový jakýsi blondětý kukuč, jestli je to blondětý vůbec, no asi je to blondětý. Modroký blondětý kukuč. A jak jsem zmiňoval o hispánských voličích a různých minoritách se zmiňuje tak, jak zmiňuje. Jedna z těch zásadních dynamik těchto voleb, asi se k tomu dostaneme v diskuzi, a tím už trošku předjímám i to, jak byla vlastně upoutávka na to srovnání Spojených států a Evropy, je ta, jak vůbec k tomuto stavu došlo. I jak došlo k tomu stavu, že v demokratické straně jednoznačnou favoritkou byla Hillary Clintonová a nakonec tu kandidaturu skoro nezískala, protože se objevil jakýsi Bernie Sanders, který ač nepoměrně více kultivovaný a vzdělaný než Donald Trump, tak představuje určitý podobnou dynamiku jako Donald Trump, Bernie Sanders, čili vyzývatel Hillary Clintonové. A je to něco podobného, co vidíme i tady v Evropě. Jedno z těch hlavních dominantních témat těch letošních amerických voleb je nedůvěra vůči Washingtonu, nedůvěra vůči washingtonským elitám, ať již v republikánské nebo v demokratické straně, čehož využil, ač tedy ve finiši nakonec neuspěl, jak Bernie Sanders, který jednoznačně kandidoval jako outsider mimo tu washingtonskou sféru, ač tedy senátor, tak přece jenom se prezentoval jako outsider, člověk, který má naprosto neortodoxní řešení pro Ameriku, který se aspoň v minulosti profiloval jakožto socialista, což v Americe znamená něco jako marxistický bolševik, když řeknete slovo socialista. A na druhé straně entertainer, bohatý člověk, nesmírně bohatý člověk a kontroverzní člověk Donald Trump, který dokonce nikdy ani žádný politický úřad nezastával a v zásadě nikdy v žádné kampani nebyl. Takže to je jedno z těch dominantních témat a ukazuje se, že přinejmenším v těch primárkách, což je tedy velice, velice demokratický nástroj, to, že američtí voliči, ne členové strany, ale registrovaní voliči, často i nezávislí voliči, mohli vybírat, to už trvá několik desetiletí, tady ta navýšená role voličů v těch primárkách, tak ti voliči prostě řekli washingtonským elitám ještě větší stopku, ještě větší dosnes v minulosti a zvolili trošku na truc kandidáty, kteří se do toho profilu standardního politika vůbec nehodí. A tím už přecházím k tomu profil standardního politika, k tomu, co tady máme podobnou situaci v České republice, kdy volby se vyhrávají se slogany typu nejsme jako politici, makáme a podobně. Odpor vůči politickým elitám, vůči politickým stranám a to je jedno z mých hlavních vysvětlení, proč ta letošní kampaň vygenerovala takové kandidáty, jaké vygenerovala, tedy na jednu stranu téměř vygenerovala Bernie Sandersa a na druhou stranu vygenerovala Donalda Trumpa. A co to znamená pro Ameriku, to tady teď nebudu dál rozvíjet, ale určitě to nějaký zlomový bod. O každých volbách se vždycky říká, že jsou třeba v nějaké podobě zlomové, ale myslím si, že tohle to jsou opravdu zlomové volby, zejména samozřejmě pro tu republikánskou stranu. A teď se odmlčím a předám mikrofon paní profesorce. Dobře, děkuji za pozvání a jsem ráda, že to jsou naši studenti, kdybyste pátrali potom, tak ne FBI, ale Vysoká škola ekonomická. Jsem dodala určité studenty z mého kurzu politického marketingu, takže se přišli podívat. Když bych měla říct, co je na těchto volbách asi nejpodivnější nebo něco, co je hodně v rozporu s americkou tradicí, je vlastně veřejné odmítání pravidel. Americký systém je prostě založen a funguje tento systém na základě určité právní kultury, která zdůrazňuje pravidla, procedury, postupy. To je naprosto klíčové. Kdo vyhraje, vyhraje a řekne, že ten jeho soupeř byl výborný, kdo prohraje, řekne porážku, přijímám a jde se dál. Tohle je systém, který tam funguje přes více jak 200 let. Poprvé se vlastně stává, že kandidát na prezidenta říká, že vlastně uvidí, jestli uzná ty výsledky voleb. To je něco bezprecedentního a vlastně podrývá to úplně ten základní systém. Pokud se někdo díval na americkou ústavu trošku detailněji, tak si mohl všimnout, že tam není žádná ideologie. Tam není budujeme kapitalismus a morální skvělou společnost. Tam jediná ideologie je v preambuli a to je my, lid Spojených států amerických. Znamená to odvozeno od lidu, který dává některé pravomoci někomu. A jinak je to přesně řečeno. Ty můžeš toto, ten může toto, ten může toto, takto jsou vyrovnávány pravomoci a podobně. Pravidla se dodržují. A veřejně, někdy taky samozřejmě trochu obcházejí, nebo různě interpretují, ale veřejně říci, že nepřijmu výsledky, je prostě něco naprosto bezprecedentního. To je první problém. Druhý problém,
Amerika je společnost, která je velmi multikulturní samozřejmě, založená na přistěhovalectví, ale toto vlastně bylo i už součástí jejich národní identity. V polovině 19. století O'Sullivan píše v tom osudovém předurčení a říká, národ, jež vznikl z národů. Vlastně toto byl ten základ. Je pravda, že některé ty národy tam nebyly úplně dobrovolně v té době, co si budeme povídat, ale vlastně celý ten vývoj ve druhé polovině 20. století především směřoval k integraci, k tomu, aby všechny možné skupiny se vlastně daly dohromady, aby tam nebyl pocit diskriminace. Někdy to bylo přehnané, někdy to bylo neumělé, něco se podařilo, něco se nepodařilo. Donald Trump toto naprosto zpochybňuje. A vlastně zpochybňuje cestu, aniž by dával jinou, jak se ta Amerika držela pohromadě. To je druhý největší problém, který tady vidíme. Na druhou stranu, my ty volby všichni vnímáme, Trump, Hillary, kdo vyhraje, nevyhraje, ty průzkumy, které jsou celostátní, v zásadě vám neřeknou vůbec nic, protože klidně můžete prohrát třeba o 500 000 hlasů, jako se stalo Al Gorovi, ale protivník získá většinu volitelů, prostě hraje se na něco jiného, takže to je další věc, kterou si musíme brát v úvahu. Když jsem se dívala na ty takzvané swing states, to znamená v širším pojetí asi 11 států, kde to je nerozhodnutý, ta rozhodnutí jsou, ty rozdíly jsou 0,5%, 1%, prostě bude záležet, koho dostanou k volbám a kdo přijde nakonec k volbám. Což může být klidně i to FBI, teda může vyvolat to, že příznivci Hillary si nakonec řeknou, hele, stejně tam půjdem, protože tohle to bylo svinstvo, to se nedělá. A nebo naopak si řeknou, že nepřijdou. To je otázka. Jsou tam třetí kandidáti, kteří bývají vždycky, ale letos se to zdá, že mladí lidé, kteří bývají voliči demokratů, mají tendenci volit třetího kandidáta. To by pro Hillary byl obrovský problém. V momentě, kdyby tato skupina prostě odešla a volila třetího kandidáta. Třetí kandidát pravděpodobně není schopen získat žádný stát, někde se spekuluje, že možná jeden by se mohl, ale je to myslím málo pravděpodobný. Ale pokud budou protestovat mladí voliči a přijdou k volbám a budou volit třetího kandidáta, bude to pro Hillary velký problém. A poslední, co bych chtěla říct právě v souvislosti s tím, že nejde jen o prezidentské volby a je to nejmocnější person, muž, žena světa, tak nejde o absolutního vládce. Amerika má systém vyvažování, má systém pojistek. A bude se volit Senát a bude se volit sněmovna. Sněmovna pravděpodobně musela by se stát zázrak, aby nezůstala v rukou republikánů. To je víceméně jasný. Poslední výsledky do Senátu ukazují, že to není tak úplně jednoznačný a že by možná mohlo dojít k tomu, že by těsně získali kontrolu nad Senátem demokraté. Každopádně je málo pravděpodobné, aby republikáni kontrolovali jak sněmovnu, tak 60% senátorů, což je důležité třeba při přijímání mezinárodních smluv a jiných věcí. Takže toto je nutné si přitom brát, když budeme přemýšlet o katastrofických, nekatastrofických scénářích, tohle to hraje velkou roli. Dobré odpoledne. Já nevím, kolik mezi vámi, tak jako já, se musí rozhodnout během týdne, koho volit? Je tady někdo, kdo ještě neví, jak volit bude, respektive volit smí nebo má? A, nikdo. Tak vám můžu říct, že není o co stát, protože já osobně volím, teda už asi myslím po 11. nebo po 12. v prezidentských volbách ve státu Massachusetts, kde, o kterém neuslyšíte. Protože je to stát, který má Hillary Clinton v podstatě jistý. Všech 11 elektorálních hlasů se má za to, že dostane Hillary. A to je proto, že v 48 z 50 států platí pravidlo, že když jeden dostane alespoň 51%, tak všech jeho elektorálních hlasů jde pro toho kandidáta.
Takže de facto se odehrává 50 separátních voleb v 50 státech, ale ku příkladu v New Yorku nebo v Kalifornii, dva velice početné státy, není o čem debatovat. Všech 55 voličských hlasů nebo elektorálních hlasů zcela bezpečně dostane Hillary Clintonová. Znamená to, že a ty dva zbylé státy nejsou významné, je to Maine a tuším Nebraska, kde se to dělí proporčně, ale Maine má jenom 3 elektorální hlasy, protože ty jsou samozřejmě rozdělené podle počtu obyvatel. K té sociologické a statistické analýze, kterou jste slyšel od mých předřečníků, bych asi toho mnoho nedodával. Myslím, že ta polarizace a vlastně ten rozpad politických stran je patrný na obou křídlech. Na tom extrémním levičáctví u demokratů a samozřejmě, a to mě tíží, řekl bych ještě podstatně víc, ve straně Abrahama Lincolna, tedy na straně republikánů. Myslím si, když si tak zamyslím na těch posledních 10-11 politických kampaní, tak bohužel americká média mají tendenci vlastně všechny republikánské kandidáty uvádět a portrétovat jako malé Hitlery, nebo jako potenciálně malé Hitlery. To se stalo Ronaldu Reaganovi, to se samozřejmě stalo mladšímu z Bushu. A možná Mitt Romney byl drobnou výjimkou, zde bych si jenom chtěl připomenout, že to byl guvernér státu Massachusetts. A ač většinou ostře demokratický stát, tak protože massachusettští voliči jsou rozumní, tak správu svých peněz tradičně dávají do rukou republikánů a velice často tak schopných lidí. Jinými slovy, já to nevidím tak dramaticky, jak to naznačili moji předřečníci. Pro mě je to jedna další kampaň. A osobně jsem velice znechucen z obou hlavních kandidátů z mnoha dobrých důvodů. Lituju, že se nepřihlásila žádná volička nebo volič Hillary Clintonové, protože na tý bych si docela zgustnul. Já s Hillary mám jednu příhodu, která vlastně je z naší branže, takže doufám, že Luděk Niedermayer to ocení. Když ještě byla manželkou guvernéru státu Arkansas, tak vzala úplatek ve výši 100 000 dolarů velice rafinovaným způsobem. A sice tak, že začala číst Wall Street Journal a stal se z ní expert na obchodování s komoditami. A během 6 měsíců ejhle obrátila vklad 1000 dolarů na 100 000 dolarů. Tak prosím, politika je špinavé řemeslo. Měl bych za to, že kdyby tyto peníze financovaly politickou kampaň nebo něco, prosím. Ale bylo to podstatně horší. Hillary Clinton se stoupla před kameru a veřejně řekla, já jsem si začala studovat Wall Street Journal, já jsem si založila brokerský účet a já jsem udělala těchto 30 obchodů, během kterých z tisíce jsem během 6 měsíců udělal 100 000. Luděk mi potvrdí, že pravděpodobnost takovéto věci je tak blízká nule, že většina lidí, většina soudních lidí dobře věděla, že lže. A tím chci říct, že Hillary Clinton je známá entita, bohužel. 30 let známá svým chováním, které dalo ostatně vznik pořadu, který možná sledujete, Dům z karet, myslím, že i na České televizi běžel, má několik fyzických koster ve svém klozetu a je to osoba, která možná dnes představuje menší zlo, tak se prezentuje, tak je prezentována mainstreamovými médii, pravděpodobně bude zvolena, ale je to zlo, při kterém se mi trošičku dělá nevolno. Osobně nevím, jak budu volit během týdne, mám možnost to udělat e-mailem, takže nevadí, kde na světě zrovna budu. Ale velice zvažuji, že svůj hlas dám třetímu kandidátovi, ať už je to Gary Johnson nebo Jill Stein,
protože ta je dokonce ze stejného města, kde já jsem vyrůstal ve státech, z Lexingtonu. A to sice proto, protože federální komise na konci kampaně rozděluje peníze a příspěvky kandidátům podle počtu hlasů. Takže i když můj hlas v Massachusetts je předem ztracený, protože Hillary Clintonová vyhraje tak jako tak, tak považuji za správné, aby alespoň úsilí některých těchto třetích kandidátů bylo oceněno a minimálně dostali nějakou podporu. Takže se omlouvám, že nenavazuju na sociologický ani statistický popis situace, ale možná trošku z osobního soudku. Mě osobně, protože mám trochu z politologa v sobě ve své minulosti, velice trápí vývoj republikánské strany a to, co se s republikánskou stranou uvnitř stalo a děje. A chování některých republikánů, to vlastně, že vygenerovali takto nevábnou osobu, jakou je Donald Trump, to je opravdu fenomén, na kterým je třeba se zamyslet, ale nepovažuju to za tak drastický vývoj. Myslím, že v dějinách Spojených států jsme měli Andrew Jacksona, který vyhrál volby a poté úplně vyraboval Bílý dům, protože v něm uskutečnil večírek, který v podstatě vedl k demolici. Byl to buran, mluvil sprostě, byl podstatně horší. Španělům ukrad Floridu, aniž by k tomu měl jakékoliv oprávnění a tak dále a tak dále. Americké volby, Amerika přežila horší věci než Donald Trump. Děkuji. Dobrý den. Tak já doufám, že ten váš hlas někde neskončí nějakým heknutím u někoho jiného, když to budete posílat mailem, že to opravdu doputuje k tomu kandidátovi, kterého si vyberete. Já tady jenom doplním to, co vlastně už bylo řečeno, a začnu u té poslední věty, co říkal Luděk Niedermayer, že tyhle ty volby jistě přinesou změnu. Já si myslím, že tyhle volby už jsou výrazem změny, že jsem hodně rád, že tady Ondřej Jonáš mluvil o Hillary Clinton, protože si myslím, že jedině on s touhle osobní zkušeností vlastně může ten fenomén její popsat na nějakém příkladě a srozumitelně, zatímco my všichni ostatní pozorujeme zvenku a tušíme, že tam něco není v pořádku. Můžeme si o ní přečíst dost knih a souhrnu, ale myslím, že opravdu by člověka si musel pozorovat přímo ve Spojených státech, aby pochopil tu nechuť, kterou k ní většina voličů má, a to i ty, kteří jsou rozhodnutí volit, tak tam je 13% víc lidí, kteří v té skupině, co ji budou volit, kteří ji budou volit se špatným pocitem, že to nebude optimistická volba, ale obrana proti Trumpovi. A tím se vracím k Donaldu Trumpovi. A proč říkám, že si myslím, že tyhle volby už, ať už dopadnou jakkoliv, už jsou výrazem nějaké změny. A podle mě docela negativní, protože přinejmenším primárky ukázaly, kde Donald Trump těžil z velmi jasné skupiny voličů z bílých, méně vzdělaných, starších mužů, že v Americe je skupina a nemalá obyvatel, nejsou to jenom oni, protože potom v primárkách a ve všeobecných volbách se k tomu přidávají i další skupiny, které jsou opravdu, ne že nespokojeni, ale že už se nedokážou srovnat s tím, kam Amerika zašla posledních 30 letech. Nedokážou se tím srovnat buď z osobních důvodů, že se jim doopravdy ekonomicky špatně daří, že v těch místech, jako je Pensylvánie, Ohio, prostě celý Rust Belt a pak třeba i části i Texasu, tam už je to spíš farmářství, byly, jak to napsal sociolog Charles Murray v únoru v takovým dlouhý eseji pro Wall Street Journal, jako tím ekonomickým vývojem ponechány stranou, že nic z toho, z čeho Amerika prosperovala v posledních 30 letech, nešlo k těmto lidem. A je to vidět velmi dobře na vývoji mediální mzdy a na jejich sociálním statutu. Tak, jak klesá zaměstnanost těchto mužů, tak klesá počet manželství. To znamená, že ten ekonomický problém se promítá do jejich osobních životů a promítá se do toho, jak oni se vidí v té společnosti. A v té společnosti se vidí tak, že, a proto byl, myslím, ten sázka Donalda Trumpa na imigraci a na tvrdé popření imigrace, ilegální tedy, jako dobrou volbou, ať už to byla
propočítaný nebo instinkt, a myslím si, že Donald Trump, jeho velká výhoda je, že cítí ten zeitgeist společnosti, že to opravdu takhle položil prst na to, co tuhle část lidí trápí. Takže oni se prostě, když se rozhlídnou, tak se bojejí toho jednolitého proudu, byť si myslím, a ukazují to analýzy, že dokonce ani ty nejchudší imigranti ilegální neohryžou na zaměstnání, že to nejsou nejchudší Američani bílí, kteří by šli v zimě pracovat na stavby nebo by šli dělat zahrádky bohatším lidem, že to jsou právě jenom ilegální imigranti nebo ilegální, ale prostě ta první generace, co přišla z Mexika, z Latinské Ameriky. Ale v politice není důležitá realita, ale to, jak ji vnímáte. A oni vnímají přesto, že se bojí jak ekonomicky, tak kulturně ve své zemi. A prostě to došlo tak daleko, že jsou ochotní volit Trumpa i za cenu toho, že velká část z nich ví, že ta volba je hrozně riskantní, bláznivá, že tak, jak řekla profesorka Dvořáková, že by byla veřejně odmítnuta pravidla, a mimochodem platí to vlastně i o médiích, která dovolila Trumpovi to, nebo mu prošlo to, co jinak by bylo nemyslitelné. Ta drobnost, on když má tiskovou, nebo měl tiskovou konferenci, a najednou tam začal upozorňovat na své stejky Trump, šampaňské a balenou vodu Trump, tak jsem potom četl v komentář ve Wall Street Journal komentátora, který řekl, že to není, že to je poprvé, ale pokud má někdo postaven svůj model na tom, že je úspěšný biznismen, tak není nic na tom, když se spojí politika s propagací brandu, protože to je součást Trumpova úspěchu, což podle mě je drobný, ale výmluvný detail o tom, jak se ta pravidla posunula až k tomu, že on potom odmítne uznat výsledky voleb. Takže podle mě, ať už ty volby dopadnou jakkoliv, i když samozřejmě, a zase budeme mluvit o té druhé polovině, si myslím, že pro nás by Donald Trump pro Evropu byl zdaleka horší variantou, tak Amerika si ten problém teprve začne řešit. Ať už ta skupina lidí, která je odhodlána volit Trumpa a prohrála, je jenom generační a musí prostě zestárnout a přejít mladší lidi, nebo, a to by byla ta druhá možnost, ta horší, že jde opravdu o transformační systémový problém, jak vyšly některé studie, že americká ekonomika prostě nedokáže generovat takový zisk jako ta průmyslová Amerika zhruba do 70. let, že zatím to ta informační společnost nedokáže nahradit, tak tyhle volby už před svým výsledkem ukázaly nebo zachytily a nasvítily nějakou podstatnou změnu v americké společnosti. Děkuji za to úvodní kolo, tak pomalu si připravte nějaké otázky a všechny požádám, pokud budou chtít klást otázky, ať to učiní tak rychle, abychom stihli na něj odpovědět. Mě tady zaujalo pár věcí, na které by mě zajímalo vůbec, jaký kdo má názor. Především, jestli tedy má spíš pravdu Ondřej, který říká, že vlastně to není důležité, jak to dopadne, a jestli mezi těmi dvěmi kandidáty, se kterými každý má, nebo část lidí má problém s jedním, část s druhým, jestli opravdu mezi nimi není rozdíl, protože bylo by to docela zvláštní, protože každý ten kandidát reprezentuje něco podle mého názoru úplně, ale úplně jiného, či tam přece musí být nějaký rozdíl. Ale no, a myslím si, že tedy není jedno taky, jak to dopadne. Druhou věc, z toho, co tady zaznělo, mně připadá hodně, já tady vidím hodně analogií s hlasováním o Brexitu. A nechci tady tu debatu komplikovat, ale ta agresivita té kampaně v zemi, která se vždycky chovala civilizovaně v těch kampaních, Britové z toho byli ve velmi těžkém šoku, a také to, že ti lidi nějak to odhlasovali a pak se divili tomu, co vlastně odhlasovali, jaké to má důsledky. Takže já doufám, že tohle Američany nepotká, protože ono by to nepotkalo jenom Američany, potkalo by to i nás. Předposlední poznámka, dost jste mluvil o republikánech, u těch demokratů, já myslím, že to je úplně přesný koment, že Sanders představuje evropského socialistu v
Americe, což je něco nevídaného, ale když člověk slyší ty jeho názory a jak na to ti lidi reagují, ještě také v reakci na ekonomickou krizi a pak tam budou hrát také roli ty regiony, o kterých třeba tady byla řeč, tak asi je to něco, na co si také Američani budou muset zvykat. Ale myslím si, že u těch republikánů je ten slide down jako delší a vytrvalejší, protože že jo, před Romneym taky tam byl velký vliv té party, což znamenalo podle mého názoru velký otřes, velký pokles volitelnosti Američanů, aspoň u některých voličů. A vrcholem toho je Donald Trump, kde zase slovení profesorky Dvořákové mě zajímalo, do jaké míry budou republikáni, kdyby se stal prezidentem, do jaké míry budou ti zákonodárci republikánů vlastně s ním identifikováni a kdo tam vlastně a jak bude vládnout. Ale poslední věc, kterou jsem chtěl říct, je myslím na tom nejnebezpečnější. Ta kampaň ukazuje, jak se strašně snadno dělí ta společnost, a to docela silně, a jak strašně snadno se objevují animozity, o kterých by člověk doufal, že ty animozity už tam nejsou. A taky, jak lákavá je pro spoustu lidí nerealistická, nicméně zajímavá vize, že prostě se všechno vrátí zpět. Že to vrátí v té době, kdy v té Pensylvánii byl skvělý život před těmi 50 lety a někdo, že to zařídí. Ono to začne u těch migrantů, pak to pokračuje tím, že ušetříme na zbrojení, protože konec konců, proč bychom zbrojili kvůli někomu, taky to vede k antiglobalismu, protože ono by bylo nejlepší, aby se to zboží nedováželo a výsledkem toho je, že najednou jsme v úplně jiném světě, než ve kterým jsme byli. No ale to je jenom mých pár poznámek. Chce se někdo na něco zeptat, nebo někdo z panelistů ještě chce zareagovat na to, co tady zaznělo? Neváhejte. Tak kdo se chce zeptat, byl jsem instruován, že kdo se chce zeptat ze zhora, buď to on musí přijít dolů, nebo mikrofon nahoru, kde bych volil tu první variantu, tak tady máme jeden, dva dotazy, tak pozbírejme třeba dva dotazy. Prosím, ptejte se pokud možno krátce, abychom se opravdu dostali k odpovědi. Dobrý večer, Jakub Malhocký z University of New York in Prague. Já bych se chtěl zeptat na váš názor a elaboraci o tom, jak zvolení buď to jednoho nebo druhého kandidáta ovlivní vývoj a morálku na Wall Street. Protože vnímám vlastně rozpoložení světového bohatství jako jeden z nejhlavnějších problémů dnešní doby, kdy vlastně 69 ze 100 nejbohatších entit na světě jsou korporace, nikoliv národní ekonomiky. A tak trochu se bojím, že ať to zvolení jednoho kandidáta nebo druhého, buď to ještě přileje olej do ohně k praktikám Wall Street, a nebo nebude vlastně nijak tento problém atakovat. Mám tím na mysli, že nikdo vlastně nebyl potrestán za tu krizi v roce 2008, přestože ta jména jsou známá, vyšetřování proběhlo, Attorney General nevznesl žádná obvinění a vlastně vidíme praktiky dnešní doby Wells Fargo a dalších. Děkuji. Tak jeden ještě vezmeme druhý dotaz. Tady prosím, zkuste mikrofon tam dostat. Já mám takový dotaz, paní Dvořáková tady zmínila souboj Bushe s Gorem. Tehdy, přestože Gore dostal teda většinu hlasů, ale na Floridě to bylo tak, že 30 dní kontrolovali, jestli ty štítky byly probodnuté nebo neprobodnuté, tak se ptám, jestli už ten systém je nějak změněný, aby to k tomu to nedocházelo. A můžu ještě zmínit jedno, prostě kandidát Trump kandidoval proti 11 kandidátům, kolikrát velmi kvalitním. Paní Clintonová měla akorát pana Sandersa, který získal podporu mladých lidí. Čím si vysvětlujete to, že ten kandidát Trump prostě porazil 11 poměrně velmi kvalitních lidí z republikánské strany? Byly to peníze, nebo jim došlo, nebo tak nějak? No. A ještě tady osobní takový dotaz na pana Ondřeje Jonáše. On byl kdysi v bance Lux, která snad spustila tu ekonomickou kalamitu. Ovšem dneska tato banka podporuje paní Clintonovou finančně. Jestli k tomu mohl něco říct. Děkuju moc krát. Tak Ondřej, na vás určitě žraloci z Wall Street a peníze pro Clintonovou z Wall Street. Tak děkuji za otázky. Vliv na Wall Street.
Žijeme ve světě, kde stabilita je na úkor růstu a růst je na úkor stability. A jednu věc, kterou můžeme říct o 8 letech vlády Baracka Obamy, je, že žádná americká administrace neměla tak mizerný růst jako posledních 8 let. A to samozřejmě vede k pnutím ve společnosti, které jsme tady popisovali. A je to velký problém. Co se týče provinění na Wall Streetu, tak potrestáni byli, máte pravdu, nebyli potrestáni ti, kteří za to byli zodpovědní, s tím absolutně souhlasím, ale byli potrestáni akcionáři. Všimněte si, jak velké pokuty platí firmy, jako Volkswagen, jako Deutsche Bank, jako všechny americké banky. A čí jsou to peníze? To je na úkor hodnoty akcií a akcionářů. To je přesně naopak, než jak by to mělo být. Měl by se najít konkrétní osoba, vyvodit osobní zodpovědnost a snažit se získat zpátky ten prospěch, který z toho tito lidé měli. Já osobně mám velký problém s přístupem jurisdikce nebo Department of Justice, ministerstvo spravedlnosti. To tady snad taky existuje někde. Protože tento způsob vymáhání nebo zahojování se na akcionářích, ať už je to Apple nebo Google nebo cokoliv jiný, je špatný. Zmínil jste rozdělení majetku, to je obrovské téma. Já osobně nebudu volit nikoho, kdo není pro svobodu, kdo není pro svobodný obchod, kdo nepodporuje zcela evidentně růst hospodářství, protože to je růst blahobytu, z kterého nakonec profitují všichni, i ti nejchudší. A to, co mě dráždí u evropských socialistů, včetně Sandersa, je, že chce rozdělovat z věcí nebo z majetku někoho jiného. A to je ostatně můj problém s komunisty, ale to nebudeme teď rozvádět. Co se týče Bush versus Gore, tak stejně patová situace se dokonce očekává tento rok. Je několik článků, ne úplně čerstvých, o tom, k jakým podvodům se schyluje, zvláště ve Virginii, kde většinou v každém distriktu, volebním distriktu, se tiskne určité množství náhradních volebních lístků. A nějaký novinář, teď nevím, jestli to byl pro Washington Post, investigativní novinář, zjistil, že tento rok distrikty, které mívaly 800 nebo 1000 extra volebních lístků, jinak najednou mají 80 tisíc a 100 tisíc. Takže vznikla otázka, jestli současný guvernér, demokratický guvernér státu Virginie, se bude snažit na poslední chvíli udělit volebním právům trestancům, protože každý stát má svoje pravidla pro kvalifikaci voliče. A jsou státy, v kterých pravomocně odsouzená osoba volit nesmí, a státy, v kterých smí, přiznám se, že nejsem teď úplně na vrcholu znalostí, jak to v kterém státu je, většina států, čím víc jdete na jih, tak tím míň práv trestanci mají. Čím víc jdete na sever, tak liberální Nová Anglie a předpokládám Kalifornie též, ale nejsem si tím úplně jistý, mají pravidla, která jsou daleko laxnější. Kvalifikovat se jako volič je jednodušší. Tak nevím, jestli jsem odpověděl aspoň částečně. Ještě rychle, paní Clintonová, banky a Wall Street? Ano, tak to je zajímavá kapitola, protože v e-mailech, které máme díky panu Assangeovi a možná ruským tajným službám KGB, za kterým tímto dík, víme, že Hillary Clintonová vůči bankéřům a sponzorům, včetně tedy Goldman Sachs a jiným, mluvila velice vstřícně vůči globalizaci, vůči světovému obchodu, zatímco během kampaně byla donucena vlastně tou extrémní levicí říkat něco jiného. A to, co mě opravdu vadí u obou kandidátů, jak Clintonové, tak Trumpovi, jak razantně vystupují proti volnému obchodu, to jsem si myslel, že takovou pitomost už dneska není možné
veřejně říct, ale evidentně je potom poptávka. A ač jsem bílý starší muž, tak tato věc mě nějak vadí a s tím mám problém. Takže ta dvoj tvářnost Hillary Clintonové, že je schopná v soukromí říkat něco úplně jiného, než co říká na veřejnosti, tak to je přesně ta charakterová vada, která mnoha lidem u ní vadí. Kdo dál chce reagovat? Dobře, já to zkusím rychle, my přece jsme se trochu posunuli. Co se týče ta Florida, to riziko, které tam bylo, že byl počet pod 1% rozdíl, že se přepočítává, to se dá očekávat v mnoha dalších státech, kde tohle to je daný. Jak si spravili své přístroje, to nevím, každý stát právě má i ten způsob volby, i to, i kolik investuje do těch přístrojů. Na té Floridě byl hlavní ten problém, že to, co měl ten přístroj promáčknout, tak nepromáčkl, a když to přístroj potom počítal, tak prostě když tam nebyla díra, tak to vyhodil, že to je neplatný. A oni ty lístky byly vlastně jakoby opravdu neplatné, ale kdyby se počítali ručně, tak se dalo zjistit, co byla vůle voliče, protože ten papír byl poškozen na tom místě. Ale stroj to prostě nepoznal. No a potom nakonec nejvyšší soud rozhodl, že přepočítávání být nemá a definitivně se ta kapitola uzavřela. Nutno říct, že Al Gore to uznal a byl tehdy viceprezident. A když se oficiálně vyhlašují výsledky amerických voleb 6. ledna, tak on jako viceprezident, předseda Senátu, sdělil, že vítězem je George W. Bush, popřál mu mnoho úspěchů a nech Bůh ochraňuje prezidenta Spojených států. Naprosto jiná kultura, než vidíme teďko. Co se týče těch dotazů, které se týkaly tomu kongresu, jak dalece kongres bude spolupracovat, to znamená, pokud bude mít třeba stranickou kontrolu, nejsme v Evropě. Ta stranická kontrola, ta stranická disciplína je úplně jiná. A navíc tam je velmi silné cítění instituce, jako institucionální hrdosti. Prostě ten kongres neustoupí prezidentovi, ten je nějak vymezen a ta svoje práva si bude velmi silně hlídat. Jiná věc je, kolik lidí bude znovu zvoleno, kteří by odpovídali Trumpovu stylu v těch minulých volbách, kdy v těch midtermech před 2 lety byli převálcovaný vlastně demokraté a republikáni získali obrovskou většinu, tak tam hodně lidí bylo z Tea Party. To znamená z toho populistického rozměru, jednoznačného, a je otázka, jestli tito lidé budou znovu zvolení, protože už se ucházejí o to znovu zvolení, nebo jestli to nebude. Je tam nový fenomén, řada kandidátů na senátora i na člena sněmovny republikánů se distancují od prezidenta. To také nebývá, protože všichni vědí, že s prezidentem jako mají větší šanci být zvoleni. Asi 90% lidí volí stejného prezidenta, stejného senátora, stejného člena sněmovny. Pravidelně. Jak to bude letos, prostě uvidíme. A republikáni, ta krize je, ale je zajímavý, že republikáni se vlastně pokusili o straničtější politiku od roku 1994, od midtermu proti Billu Clintonovi. Gingrich tenkrát udělal ten contract with America, smlouva s Amerikou, pak všichni dělali smlouvu s Amerikou v každém marketingu, který se tady dělal v Evropě. Ale to poprvé svázalo republikány do určitého konkrétnějšího programu a možná, že tohle to byl ten problém, že ta Amerika, politologové občas opakují, tam není žádný dvoustranický systém. Tam je 100stranický systém, 50 demokratů, 50 republikánů plus Washington DC a prostě tyto se jednou za 4 roky někde sejdou a vyberou, shodnou se na kandidátovi. Takže ona ta disciplína moc jako být nemusela. Já bych odpověděl na to, na dotaz, proč nebo jak Donald Trump porazil celou tu řadu republikánských kandidátů. Já si zkusím pomoct příkladem České republiky. Když tady byly primárky na prezidentského kandidáta v ODS, tak vyhrál Přemysl Sobotka. A nevím, kolik v tu dobu měla ODSka členů, ale kolik, 7 000, 10 000, nevím, kolik hlasovalo. Pár tisíc straníků v ODS prostě rozhodlo, že prezidentským kandidátem ODS bude Přemysl Sobotka.
No. A teď v Americe, ale, a to jsou straníci, kteří mají stranickou knížku, prostě musí do té strany vstoupit, udělat vstupní pohovor a mají stranickou knížku. V Americe je ta dominantní role primárek od přelomu 60. 70. let minulého století, kdy volí registrovaní republikáni nebo demokraté, v některých státech i nezávislí voliči, kde dokonce můžou hlasovat i vlastně v té další straně. Jsou to miliony lidí, kteří chodí do těch primárek. Takže to je asi příklad, jako kdyby se, teď to trošku jako přitažené za vlasy, ale kdyby se Martin Konvička rozhodl kandidovat za ODS na Pražský hrad a prostě ne hlasy straníků ODS, ale voličů, kteří se najednou rozhodnou, že zásadní téma je imigrace z balkánských a severoafrických a blízkovýchodních zemí, prostě dotlačili oproti středovým, nebo ne středovým, dobře, ale standardním ODSáckým v Americe republikánským kandidátům, prostě tady toho kandidáta v těch primárkách dotlačili až té kandidatuře. Tak samozřejmě je to přirovnání trošku přitažené za vlasy, ale ukazuje to na tu mechaniku, kdy ti nejnadšenější, čili nejvíc pravicoví u demokratů, nejvíc levicoví, nejaktivističtější voliči jdou volit v těch primárkách, taková ta masa středovější tady volit až v těch volbách samotných, a proto často se dostává na kandidáty, kteří jsou v nějaké podobě extrémní, slibují extrémně pravicová, nebo extrémně levicová, nebo extrémně konzervativní, nebo tady bych můžeme říct extrémně xenofobní řešení. Mám jenom dodatek, součástí té otázky také byla otázka na peníze, kolik měli. No, Donald Trump měl nejméně peněz na začátku, nejvíc peněz měl Jeb Bush, ten ještě než vůbec vstoupil oficiálně do kampaně, tak měl 120 milionů, které pak provařil všechny a odstoupil, protože udělal to, že nejdřív měl superpack a dokud nejste oficiálně vyhlášen za kandidáta sám sebe, tak můžete shromažďovat, pak se to sice formálně oddělí, ale stále jsou to víceméně vaše peníze. V jeho případě to bylo 120 milionů, co ta stranická donátoři a základna establishment mu dokázal shromáždit na začátku. Donald Trump naopak nepotřeboval na začátku vůbec žádné peníze na reklamu, protože tím, jaký je a tím, jak fungují média a mají ráda prostě typy Donalda Trumpa, tak Fox News byla jeho od začátku a CNN ta si ho vzala za svého, protože jí zvyhal rating a tím i peníze za reklamu. Takže přinejmenším v primárkách Donald Trump vlastně měl volby zadarmo, když to hodně zjednoduším. Já bych tomu jenom dodal, že těch příkladů, že peníze neovládají politiku, nebo určitě ne do té míry, do které řada progresivních kritiků demokracie tvrdí, tak těch příkladů je víc. Konec konců Obama taky financoval svoji kampaň z malých darů, které získával přes internet. A přesně tak, to, co říká Daniel Aníš, je zcela pravda. Donald Trump měl nejméně peněz, měl taky nejhorší organizaci. A to, co vidíme, je, že ta kampaň, kterou vede, je zcela nestandardní, nemá nic od profesionálně vedené kampaně s pomocí statistických výpočtů, kdo kde vede průzkumu veřejných mínění. Na všechno toto on zvysoka kašle. A veze se na určité vlně kulturní vzpoury, která má v sobě mnoho elementů. Je to ta vzpoura vůči politické korektnosti, je to ta vzpoura vůči vlastně neefektivitě státu, tak jak dnes funguje. Ale víte, Amerika je velká zaoceánská loď, která je nasměrovaná určitým směrem. Relativně dobrým směrem. A ty změny, které my tady amplifikujeme a vnímáme jako velké, to jsou prostě malá pohnutí kormidlem a bude dlouho trvat, jestli a zda se vůbec něco změní. Já zcela souhlasím s paní profesorkou Dvořákovou, že ta hlavní hra je de facto v Senátu, protože s velkou pravděpodobností ve sněmovně reprezentantů se, řeknu doufám, nic moc nezmění, ale Senát je zcela bezpečně ve hře a ta poslední odhalení ze strany FBI, která bez pochyby můžou trošičku pohnout preferencemi a zamíchat preferencemi, nemyslím, že budou mít stejný efekt jako Brexit, tedy stejné překvapení v konečném výsledku, ale může to velice změnit konečný make-up Senátu. Já
jsem mluvil jenom stručně malou reakci k té kampani, že Trump ji neměl tak dopracovanou, chaotickou a tak dále. To všechno je pravda. V Americe většinou v těch volbách prostě jdou proti sobě dva týmy, který mají všichni prostudované stejné knihy, takže taky všichni se stejně tváří a stejně odpovídají a jak nenaštvat tohodle a jak získat tohodle. Ale teď tady byl ten problém, že ta Hillary vlastně už měla hrozně obtížně něco, jako něco nabídnout. Čím přijde, čím překvapí, čím zaujme. Protože ona zaprvé jako teda 8 let manželka, poté teda ministryně zahraničí v nějaké době, ale měla tu velký primárky 2008, kterýma oni prošli, to byla obrovská bitva. A najednou prostě ta Hillary měla ad jedna naprosto profesionální kampaň a ad dvě neměla vůbec ničím, co překvapit, že všichni jí znali od každičkého gesta. Ona jenom trochu zestárla a to ještě tak kosmetici dělají někdy zázraky, takže to tak moc nevypadalo. Takže to byl ten problém, který měla, protože Trump do toho den velmi natvrdo, velmi vlastně porušuje všechny ty pravidla, ale ona je formálně úplně bezvadná, bez chyby. A vlastně tím pádem to nudí, nebo to možná působí až nedůvěryhodně. A s tou zaoceánskou lodí, já pořád říkám, máme senát, je to vyvažování, ale když si spomnu situaci po první světové válce, zaoceánská loď byla taky nasměrována, že? Jako, ne jako Titanic, ale jo, versalský systém, který vznikal a kde se počítalo, že součástí systému budou Spojené státy americké. A přišla smlouva do senátu, někdo to přirovnává jako rudý hadr před býka, senát odmítl a Amerika, někteří historici říkají, tady je počátek druhé světové války, než bych chtěla házet tohleto na krk. A je tam jeden z problémů, sehnal, naprosto selhal systém bezpečnosti a potom měla obrovský problém, jak vůbec do druhé světové války vstoupit. Proto i ty spekulace, co bylo v Pearl Harbor. No tak tomu, já už bych to tady asi, byste si popovídali dlouho, tak nechť k tomu dojde po půl sedmé. Já bych se už posunul k té Evropě a k nám, ale ještě předtím mě to nedá dvě krátký komentáře. Jsem rád, že můžu s Ondřejem výrazně nesouhlasit. Většinou, když se potkám v televizi, tak jsme spolu vždycky souhlasili. Za prvý se vůbec neschoduju v hodnocení ekonomického dopadu Obamovy administrativy a myslím si, čísla by jako usvědčili, že z těch západních ekonomik se Američani dostali z toho líp nejenom na úrovni toho makra, ale taky na úrovni rozdělení bohatství a tak dále. Myslím si, že ten jeho tým odvedl velmi slušnou práci. A druhá věc, na kterou tady nebyla reakce, já si myslím, že to je docela velký téma, ty selhávající biznesy, i když se zdá, že ti Trumpovi voliči, jim to asi nevadí, protože on je symbol toho jako podivného biznesu, ale to není jenom Wall Street, ale ten morální problém s tím chováním některých hlavně velkých firm tady prostě je. A teďka, a to je absolutně nespochybnitelný. Wall Street jako je v tom nejlíp vidět, protože tam jsou ty peníze, že jo? Tam je to jako líp vidět než u těch automobilek nebo u těch daňových machinací, ale je tady. A teďka na tom je shoda, a teďka je otázka, někteří lidi, myslím si, docela správně mluví o selháním nějaký morálky, což je takový dobrý konstatování, a k řešení to úplně vás nedostane. Někteří další mluví o selhání některých pravidel, což už je lepší. Pravidla můžeme změnit, ale někteří, a to zřejmě byli ti voliči Sandersa, hovoří o selhání systému a začnou najednou básnit o nějakém úplně novém systému. A tam se setkávají podle mě trochu i s těmi Trumpovými voliči, protože on taky vidí jako některé ty věci úplně jinak a to je hodně nebezpečné, protože ti lidi neříkají, co to je. Ale teďka se posuňme doma. Já taky to úplně nevidím na tu loď, protože myslím si, že ten prezident má prostě nějakou roli a jako symbolickou roli, ale taky nemalou rozhodovací roli. Moderní Evropa po druhé světové válce byla vytvořena díky tomu, že Američani převzali na sebe celou řadu věcí, které jsme my v té době neuměli řešit. My jsme od té doby se strašně daleko, hrozně jsme zbohatli, civilizovali jsme se, ale stále na tu Ameriku spoléháme. Podívejte se na vojenskou oblast a nejenom na ní, na angažmá ve světě a tak dále. Co tedy ten Donald Trump nebo Hillary Clinton tady tohle může udělat? Je to opravdu, jsou to jenom jedny další volby, anebo to může znamenat pro naši část světa něco úplně zásadního, něco, na co jsme se už dlouho měli připravovat, ale nepřipravili jsme se a když jsme se nepřipravili, tak jsme nepřipravení. Takže Danieli. Já jsem tady to zmínila i profesorka Dvořáková, že v tom americkém systému vyvažování mocí
je tam ještě kongres, případně nejvyšší soud, ale zrovna v té zahraniční politice ten prezident má opravdu nesmírné a pravděpodobně, aspoň jak to vyplývá z některých analýz, stále větší pravomoce a nemusíme chodit daleko. Vezměme si Obamovo prezidentství krok za krokem. Reset udělal bez toho, že by do toho jakkoliv musel mluvit kongres. O navázání diplomatických vztahů s Kubou absolutně bez kongresu a jde tak, kam až může zajít ke zdvižení embarga, což by musel dělat kongres, ale teď, dejme tomu, jsou to zatím jenom doutníky, rum a cestování, ale je to úplně jiná politika. Iránská dohoda, tak jak on ji udělal, tak by Trump zrušil. Jeho rozhodnutí pivotovat do Asie, byť se nestalo tak, jak by si představovali, ale bylo to na úkor Blízkého východu a částečně i Evropy, také zcela jeho rozhodnutí. Války v Iráku a v Afghánistánu, pokud nemusel navyšovat, a pak už to jde do rozpočtu a rozhoduje o tom kongres, tak stažení do toho kongres nemluvil. Zásah v Líbyi kongres ani nechtěl. Podobně to bylo se Sýrií, kdy je sice Obamovi vyčítáno, že nezautočil po překročení červené linie, čáry tedy, kterou on sám vyznačil. Jenže já si moc dobře pamatuju, jak si to přehazoval on, Bílý dům, s kongresem jako horký knedlík, protože on chtěl nakonec, že to musí kongres odhlasovat, že už se na to nestahuje ta rezoluce o použití síly schválená pro válku v Iráku. A poslední příklad, podle mě nejilustrativnější, je, že se připojil k klimatické dohodě v Paříži. A tam si připravil pole exekutivním opatřením, což je v pravomoci prezidenta, které buď může zastavit soud, anebo až další prezident, ale kongres k tomu nemá co říkat, tím, že vyhlásil, že uhelné elektrárny musí snížit emise, případně zavřít nebo se modernizovat. Sice to už teď zastavili soudy, ale jemu to vytvořilo předpolí k tomu, aby vůbec mohl jít do té dohody v Paříži. A teď samozřejmě Trump říká, že by od toho okamžitě ustoupil, byť to nejde tak rychle. Četl jsem, že teprve po dvou letech to může ta země odhlásit a pak ještě rok trvá, než by to vstoupilo v platnost. Takže tak by to stihnul za první prezidentství, nebo prostě za termín. Ale myslím si, že zrovna tedy v zahraniční politice prezident toho může udělat tolik, že by to mohlo být na drastickou změnu. A v případě Donalda Trumpa, tím jenom skončím, si je nejhorší na tom podle mě je, že nemáme vůbec představu, jak by to vypadalo. Já si myslím, že by byl handlíř, že pro něho zahraniční politika by byla pokračování biznisu jinými prostředky. Vidíme to z toho, když řekne, že Aleppo už padlo, tak tím říká jednu věc. V této hře o Sýrii s Ruskem a s Asadem už se o Aleppu nebavíme. To vydáváme ze hry, aby jsme si trošku usnadnili situaci a mohli chtít jiné věci. Možná, že v praktické politice by to udělala Clintonová. Já si myslím, že ne, že by pořád ještě do toho se snažila tu situaci tam nějakým způsobem zachránit. Donald Trump přijde a jako opravdu cynik má dát i dal, ale patří vám na tuhle misku váh a já za to chci trošku něco, já nevím, ve střední Evropě. To bylo to lepší případ. A vidíme to mimochodem, tím skončím, na tom rozporu mezi ním a Mikem Pencem, kdy Mike Pence, protože evidentně se o věcech nebaví spolu, při té debatě řekl, že by sem vrátil radar do České republiky a do Polska, což je přesně to, co by Trump neudělal, protože tam ten poměr zisku a ztráty je pro něho nesmyslný. Obraně tím tolik nezíská, ale tak, jak by naštval Putina, tak by to bylo přesně v těch šachách úplně mrtvá figura. To bylo moc hezky řečeno o zahraniční politice, Danieli, s tím 100% souhlasím. Já bych jenom se ještě vrátil k těm třem debatám, které jsme viděli. Pro většinu Američanů vlastně prezidentské volby opravdu začínají až po konci prázdnin. A teprve v průběhu září a října se začnou soustředit na to, co se děje. Předtím je to otázka těch specialistů, pravda, primárky v některých státech jsou závažná věc, ale není to věc, kterou žije velká většina. Myslím, že v těch debatách jsme viděli velice dobře ten kontrast, jakým prezidentem by byla Hillary. Hillary zná perfektně do detailu každý detail konkrétních politických opatření a je schopná o nich mluvit. Ale na konci jejího dlouhého a detailního přednesu vlastně nemáte pocit, co s tím chce udělat, nebo jakým směrem by to tlačila. Je inkrementalistka, takže v podstatě bude pokračovat v současných šlepějích a tlačit to trošku dál, možná k výkonnější, k lepší
k lacinější zdravotní péči, ale neudělá nějaký výrazný obrat. Pro Evropu si myslím, že by to bylo 4 roky další Obamovy administrativy. To znamená chaos na Středním východě a situace, která, myslím, Trump velice účinně zdůrazňoval, že Obamova administrativa zanechává alespoň Střední východ ve stavu, který je zoufalý. Vedl k uprchlické krizi, vedl k velkému utrpení na místě samém a celé to arabské jaro a způsob, jakým se v něm Hillary angažovala v Bengázi a podobně, je to přinejmenším problematické. Dobře, já k těmhle věcem ze zahraniční politiky je to vždycky složitější, protože máte hráče a protihráče, takže ono může člověk říkat, co bude dělat hráč, ale neví, jaká bude reakce z těch ostatních, takže se těžko předvídá. Tam bych chtěla říct, že jenom to omezení toho prezidenta je z 73. roku War Powers Act, který vlastně dává těch zvláštních 60 dní na svobodného válčení dle uvážení, dokud nedostane souhlas, pokud nedostane teda souhlas kongresu, což ovlivnilo strategickou doktrínu, než bych tomu tak moc rozuměla, teda, ale skutečně orientaci na ty krátké války, které tohleto dosáhnou. Bush byl trochu v jiný situaci, protože on si nechal po 11. září prostě odhlasovat rezoluci, že kdekoliv on uvidí, že nějaké nebezpečí, tak může zasáhnout. Ale to už teda potom Obama vlastně neměl, mohl počítat s tím, že někde byl souhlas kongresu s nějakými konflikty, otázka, jestli do prostě nějakých konfliktů by mohl přijít nový prezident. Takže tohle to je jedna věc, která prezidenta dost omezuje a vede k té zvláštní strategii. Otázka toho izolacionismu, který já mám z toho malinko obavy, spíš ne z toho důvodu, že by úplně se Spojené státy stáhly, ale když vezmu Brexit evropský, to zná, vždycky byla orientace Británie a Spojené státy zvláštní partnerství velmi podstatné, které tam existovalo leta, tak jako mně to trochu připadá, že možná, že se opět propojí tato anglosaská větev, která vždycky nesnášela De Gaulle, že o tom tomu to vadilo jako úplně hrozně moc, ale že se možná to vrátí do téhle historické situace. Já říkám, ten svět je mnohem složitější a to, co je vidět na obecně na politice, a teď ani jednoho z kandidátů nechci jmenovat, ale obecně i na interpretacích, že jak je ten svět složitější, tak my se stále více vracíme k těm interpretacím, které jsme znali. To zná konflikt USA-Rusko. To je, pokrývá celý mediální svět. Konflikt USA-Rusko, voliči tomu rozumějí, takhle to bylo za nich, takhle to bylo u těch starších, to takhle vždycky bylo a velmi dobře tahle mediální zkratka působí. Ten svět je složitější. Ale před 4 lety se veškerá média vysmívala Mitromimu, když přesně tohle to řekl a řekl ne, už teda. Jako možná, že budeme zase tam zpátky. Ono se to trochu vytváří, jako je to trochu ta předpověď. Ještě se teda obrátím k tomu, zazněl Rusko, to je věc, která mě konkrétně na tom Donaldu Trumpovi trošku straší. A teď doufám, že mě tady pak nikdo nebude škrtit, ale dovolím si Donald Trump a zmíním Ronalda Reagana, což je teda prezident velmi populární a samozřejmě Ronald Reagan nebyl žádný Donald Trump, ale nicméně na zahraniční politiku Ronald Reagan měl taky dost často velmi takové naivní představy, co lze zařídit, ale měl jednu vlastnost, že jako přece jenom docela naslouchal svým poradcům. Já ze svého ranku čínsko-amerických vztahů vím, že byla nějaká tisková konference a Ronald Reagan pořád chtěl oznámit, že teda zruší derekognizaci, neuznání Tajvanu a uznání komunistické Číny, chtěl to nějak otočit a když mu všichni poradci řekli, že to nejde, tak vlastně na tu tiskovou konferenci, to byly volby v roce 80 a s úsměvem teda řekl, že teda jako od toho couvá, že teda tady ta politika zůstane. Prostě nechal si poradit. Je pravda, že v těch 80. letech často frustroval svého viceprezidenta George Bushe staršího svými některými radikálními názory, které přednášel Michailu Gorbačovovi. George Bush starší na rozdíl svého syna byl velmi opatrný politik statutu quo, tak to je pravda, ale přece on ten Ronald Reagan naslouchal svým poradcům do značné míry, když jeho komentář ohledně studené války byl v duchu my vyhrajeme, oni prohrají. On některé věci viděl tak hodně jako principiálně jednoduše. Donald Trump se zdá, že má k tomu podobný přístup, ale zejména v otázce Ruska, co jsou zprávy, tak on tam nehodlá poslouchat moc nikoho na některé jiné zahraničně politické otázky, teda, že je ochoten přistoupit na to, že mu někdo bude radit, ale
ale má, zdá se, pocit, že tomu Rusku nějak rozumí přes nějakou Miss Universe a nevím co, přes pokus tam postavit hotel, který nepostavil. A to je věc, která mě teda osobně trošku straší, kam on by toto byl schopen dovést a pak už se nebudu opakovat, pak si přesně myslím, jak tady zaznělo, on to bude brát jako biznisovou hru. Jo, já někde ustoupím, ty někde ustoupí s tím Putinem, já se dohodnu, koukneme si do očí, jak to říkal tehdy Bush mladší. To samé může být s Čínou fazi a Donald Trump si zjevně neuvědomuje, že tady je nějaká bezpečnostní struktura, nějaké bezpečnostní systémy, mezinárodní bezpečnost, která byla desítky let budována, kde je taky nějaký systém balancování. To je jeden z těch hlavních důvodů, proč řada republikánů se vyslovila proti Trumpovi, dokonce i ve prospěch té Hillary Clintonové, že tady on si nejvíc počíná jako slon porcelánu. A to si myslím, že pro nás jakožto střední Evropu je zásadní nebezpečí, pokud on bude zvolen a pokračoval by aspoň z 50% v tom, co zatím předvedl ve volební kampani. Mám jenom jednu poznámku, protože je to přesně tak, jak říká profesorka Dvořáková, že v té zahraniční politice jsou vaše plány tak dobré do té chvíle, než potkáte toho protivníka, nebo v lepším případě partnera. Tak, ale v těch volbách na straně Donalda Trumpa je to nastavené u voličů tak, že tak, jak oni cítí a jsou naštvaní, že to nefunguje v té vnitřní politice, a vidí to, tam tomu rozumí, protože to žijí a dopadá to na jejich každodenní prostě zkušenost, tak to vidí i v té zahraniční politice. On tady, jak Ondřej Jonáš citoval Blízký východ, tak to byl vlastně nejlepší, on měl jenom dva Donald Trump zahraniční politický projevy, ale ten druhý, kdy to bylo o válčení s Islámským státem, tak na začátku to začínalo takovým jako výčtem špinavého prádla, za jaké situace nastupoval Barack Obama a co se od té chvíle změnilo na Blízkém východě. A to byl teda opravdu smrtelný seznam. Když to člověk přečte, tak si říká, tak hotovo. Takže ten jemu se opět podařilo výborně vytvořit dojem, ale, nebo i nasvítit realitu, že ty věci někdy v principu nefungují. A to je i ta otázka, že Američani platí 73% NATO a on potom Donald Trump řekne, a k čemu je NATO, co se týče imigrace a boje s Islámským státem. A Američan samozřejmě vidí, že k ničemu. A tu druhou důležitou stranu celé té věci, že to je kolektivní organizace z dobrých důvodů i pro Američany fungující, to už nedoléhá. Takže je tam ten samý princip i v té zahraniční politice, teď myslím směrem k voličům, věci nefungují a je potřeba je změnit. V té vnitřní politice si myslím, voliči vědí i, jak by to chtěli, v zahraniční je tam jenom ta fáze destrukce. To zní moc úplně dobře a právě mě to vede k otázce, či Donald Trump je možný americký prezident. Kromě Ondřeje tady je silný názor, že to pro nás něco znamená. Tak co to pro nás znamená? Co by vlastně Evropa měla dělat? Jak by na to měla reagovat? Protože jestli by se potvrdilo to, co tady zase Ondřej říkal, že vyhraje Clinton, ale že to nebude žádné skvělé prezidentství, tak ty síly, které teďka podporují Trumpa, jenom posílí a jednoho dne k tomu dojde. Takže možná, že máme trochu víc času jenom, ale jak bychom se na to měli připravit? A druhá věc, která by mě ještě zajímala, co nám to říká o budoucím politickém boji, ta americká kampaň. Nepochybně do toho boje je tam zapojené Rusko a nepochybně hraje velmi silně jenom na jedné straně a jeho zdroje, jakkoliv je to země v rozpadu, tak nejsou opravdu velké. Lež je standardní metoda, vůbec nikoho nezajímá nějaká realita, nějaká pravda. Ta míra těch špinavostí je opravdu bezprecedentní. Co nás teda vlastně čeká? Já se pokusím o špatný vtip a pak to předám. Je přinejmenším jeden Čech, který by měl z Donalda Trumpa radost, a to je Miloš Zeman, který už ho podpořil a spolu s panem Orbánem a ještě s pár ostatními. A možná by se konečně dostal do Bílého domu. Ono to není zas tak veselý, no. Třeba byl americký velvyslanec, pak chodil i na Pražský hrad. Takže já nemám ráda katastrofické scénáře, říká, přijde Trump a prostě bude to úplně konec, všechno se zhroutí. Ono skutečně záleží na těch druhých, takže ona je i politika Evropské unie vůči Spojeným státům.
A to je prostě věc, na kterou se musí reagovat. On přichází mnozí lidé do Bílého z domu s různou představou. My jenom víme, co třeba udělalo, když tam přicházeli lidi, kteří nebyli zkušení z velké politiky. Jimmy Carter, Bill Clinton, který přišli z malého státu, co by bývalí guvernéři, a teď byli přesto, jak to všechno udělají, jak udělají reformy, a najednou zjistili, že neví, s kým mají promluvit, a neprojde jim to v Senátu, ať už tam měli většinu nebo ne, protože prostě se to takto nedělá, a najednou se museli vlastně podřídit, a Jimmy Carter vlastně tím skončil po prvním období, nebyl znovu zvolen, a to rozhodně nebyl hloupý politik, jak se ukázalo později, prostě to už neustál. Bill Clinton dostal ve 94. obrovský výprask v těch midterm elections, kdy ztratil teda kongres neuvěřitelným způsobem. Takže ono, ty limity tam prostě jsou, a zároveň záleží i na politice té další strany Evropské unie. Tady my musíme spíše hledat ten strach tady u nás. I ty tendence, které mohou být, které mohou mít samozřejmě pouzbuzení k určitým skupinám, které mají extremistické názory, extremistické postoje, nebo prostě mají vlastně styl té nekultury. Je to ten populistický styl, který sice najdeme v každé kampani, skoro každého politika, tak jako aspoň to, co je za populismus považováno, no je to trochu jako jiný. A my si uvědomíme jedno velké riziko, které je u populismu. Populismus, populos, je odvozeno od lidu. Stejně jako demokracie, demos. Jedno je z latiny, jedno je z řečtiny. Znamená to totéž. Ten rozdíl, který to je odvolávání se na lid, je, že demokracie lid vnímá v jeho pluralitě. Vnímá, že jsou lid, tvoří lidi s různými zájmy a z konflikty vzájemných zájmů. A je to legitimní, že prostě já a vy máme úplně jiný zájem, názory, pokud dodržujeme fungování pravidel, je to. Populismus vytváří ideálního člověka. Tea party, jak vypadá Američan. Všichni věděli, jak vypadá správný Američan, jak se chová. Jak vypadá správný Čech. Všichni taky víme, jak má vypadat správný Čech. Ty ostatní, ať už jsou to intelektuálové, ať už jsou to černoši, ať už jsou to imigranti, prostě do toho lidu nepatří. A to je ten problém, a tu Ameriku v momentě, kdyby toto se začalo uplatňovat naplno, tak ta napětí, která tam jsou, tak najednou ztratí šanci se řešit v různých podobách, nikdy ne jednoduše, ale může tam docházet taky k obrovskému sociálnímu a mezirasovému, mezikulturním konfliktům, které budou obtížně řešitelné. Takže ten rozdíl toho populistického diskurzu je opravdu to, že lid je zúžen. Přesně se ví, kdo do lidu patří a kdo je z něj vyloučen. A to je to největší riziko. A to je hlavní obsah toho populismu, že někdo slíbí zvýšení penzí. To je populární, ne populistický. To je zajímavá úvaha, když lid tedy vyloučí pražskou kavárnu, tak jsme, máme co máme chtít. Je to tak? Já myslím, že v Americe, když se kouknete na minulé kampaně, tak ta kampaň mezi Nixonem a Kennedym v roce 59 nebyla o nic méně tvrdá, než je ta dnes. Nixon, když nastoupil do úřadu až teda v 68., tak o sobě nechal veřejně říkat, že je šílenec, že má prst na nukleárních bombách, a hned se s ním jednalo trošku v rukavičkách. Já bych populismus tak, zvlášť teda ten americký, nezazlíval, protože ta 200letá schopnost Ameriky vyvažovat a vlastně využívat tu elasticitu ústavy. Luděk Niedermayer se zmínil o tom, jestli je to také strukturální hrozba, jako ohrožení, systémová ohrožení. Amerika v tomhle tom má celkem dobrou zkušenost, a všimněte si, že všichni, kteří v Americe brojí, jsou nespokojení, křičí, demonstrují, tak dělají uvnitř ústavy a vždycky se zaštiťují ústavou. Z toho žádná revoluce nikdy nebyla a nebude. To, co já cítím velice silně, je, že v Evropě, stejně tak jako v Americe, nemáme politiky, kteří by byli schopni a ochotni na veřejnosti se zastávat svobody, liberalismu, volného obchodu, růstu,
rozumného přístupu k vedení věcí veřejných. A jestliže se náladami populistů nechají ovlivnit tak, že oba hlavní kandidáti brojí proti dohodě o volném obchodu, tak si myslím, že je to ostuda a je to k zamyšlení. Díky. Ještě máme čtvrt hodiny, tak je čas na nějaké dotazy. Tam je jeden, tady je druhý. Tak to budete muset nějak vymyslet, ale třetí. A ještě je tady jeden z Facebooku, který možná se vrací k tomu. Ondřej Jonáš tady Hillary Clinton vykreslil opravdu v obdivuhodně temných barvách, čili teďka je tady otázka z Facebooku. Jak to teda, že tato osoba se stala vlastně tím kandidátem za ty socialisty, když je tak problematická? Prosím mikrofon na ty další otázky. Já to řeknu trošku ošklivě, ale myslím, že když jsem sledoval primárky, tak jsem měl pocit, jako když byl ten film, jak se jmenoval ten poslední s DiCapriem, jak se tam tak hrozně pere s přírodou, a všichni věděli, že to už musí dostat Oscara, nebo už by musel umřít. Já to trošku zlehčuju, ale mám pocit, že v těchto těch primárkách už ta Hillary Clintonová, protože se neobjevil nikdo jako Barack Obama, kde ten establishment měl přece jenom potíž jít proti, to už nebyl ten další dobře mluvící, vykoupaný černoch, jak to nějak řekl Joe Biden, ale to byl doopravdy najednou vážný kandidát a ukázalo se to hned v Iově. A pak sice prohrála New Hampshire, ale Jižní Karolina potvrdila, pak to dobře pamatuju, protože tam byl, že tenhle člověk, Barack Obama, má na to, aby vyhrál volby. A ten establishment demokratický se začal hýbat k němu. U Hillary Clintonové, a teď to vidíme z těch Wikileaks, a není to nějak překvapivé, a mě teda ani nepřekvapuje, že Donna Brazil jí pouštěla otázky, protože to bylo úplně od začátku jasný, že demokratická strana tam chce mít ji a všechno bylo za ní. Takže to byl proč se z velké části. Je to samozřejmě i její osobními kvalitami, protože i když přes to vylíčení, tak marná sláva, to, co ona dokázala vůbec přežít jako politik, určitě k něčemu snad i opravňuje. Ale myslím, že to byl právě ten tlak té strany. No. Tak vezměme ty tři otázky. Jedna je tady někde nebo kde? Nechám můžu to teda na vás. Povídejte. Děkuju. Dobrý podvečer, Kamil Uvín. Já mám otázku na pana Aníže. Už se nějak rýsuje, kdo by byl eventuálním ministrem zahraničím, respektive tím Secretary of State v Trumpově, respektive v Clintonové administrativě? Děkuju. Druhá otázka je někde, myslím, tady vpředu. Prosím mikrofon, nebo půjčím. Je to na vás. To děláme kvůli web streamingu, aby posluchači slyšeli. Tak já bych měl takový trochu apel na pana Jonáše, aby volil Garyho Johnsona. Víte, že jeho viceprezident je z Massachusetts, že jo? A to bych měl možná zároveň otázku na panelisty, jestli je nepřekvapuje, že takhle dva zkušený kandidáti za republikány, Gary Johnson a Bill Weld, že nemají větší podporu od stávajících politiků republikánské strany a že ty sice se zdráhají, ale nakonec podporují Trumpa, ty většinou, ty zvolený politici za republikány, jestli vás nepřekvapuje, že jich není víc, který by přece jenom se zlomili a podpořili Johnsona s Weldem. Mm-hmm. Díky. A tam máme poslední dotaz. Jo, takže já bych tady navázal na mýho kolegu předřečníka a zeptal bych se, jak je možný, že 40% mládeže by volilo Garyho Johnsona. Většina mariňáků by volila Garyho Johnsona, přičemž má průměr 10% v některých klíčových státech, přes 20%. Je to největší úspěch libertariánské strany, co tu kdy bylo. A tu bych přirovnal třeba ke Svobodným v České republice. A jestli je teda možný, že by libertariáni, že roste v Americe libertariánská mládež, nebo je to jenom boj proti mainstreamu, nebo jak si to vysvětlujete? Tak jo, tak jdeme odpovídat. Začíná to u vás. Já bych řekl, pokud má program jako Svobodní, tak těch 10% obdivuju.
Co se týče budoucích nebo typů na členy administrativy, tak v tuhle chvíli je to opravdu věštění z křišťálové koule. Samozřejmě, že už se ti novináři zabývají, nicméně ty týden před volbami má ta kampaň úplně jiné starosti, takže oni berou z toho půlu lidí, kteří se pohybují kolem Clintonové nebo Donalda Trumpa. U Donalda Trumpa nevíme nic, protože tam se v zásadě žádný lidi, kromě Michaela, teď nevím, jestli Flynn nebo Lynn, bývalého šéfa obraného zpravodajství vojenského, vlastně nemá žádné lidi, kteří by v minulosti něco znamenali. Přece ještě bývalý šéf CIA Woolsey, ale myslím, že to je tak zhruba všechno. A u Hillary Clintonové berou z toho půlu, který už známe. Mě by třeba, ona víme, že chce mít hodně žen, říkala dokonce polovinu administrativy, že posadila ženami, což myslím se nestane. Ale na jednom z míst asi klíčových se objeví Michelle Florny, což byla náměstkyně ministra obrany v první Obamově vládě. Právě se o ní mluví jako o ministryni obrany nebo ministryni zahraničí. Pak je tam Tom Donilon, což byl šéf National Security Council za Obamy opět. Je to prostě z těch samých lidí, kteří už dřív byli, dokonce, když se nemyslím, že by šla na výkonné místo, ale ví se, že má vliv Madeleine Albright, což mě osobně vlastně ani nedělá radost, protože se jenom vrátím krátce k tomu, co říkala profesorka Dvořáková, mě vlastně ty paradigmata Rusko, Západ, návrat a takový to myšlení omezení na ten prostor, který mi zvládnem, taky se nijak nelíbí. A kdybych uměl, tak bych to překročil, ale myslím si, a dokonce se bojím, že by to mohlo být jedno z takových negativních omezení Hillary Clintonové, že by se z tohohle nedostala dál. A jenom k mladým lidem, no je to tím, že hledají alternativu. Proto málem vyhrál Bernie Sanders. A já jsem zažil voliče, kteří mladí lidi v prvním volebním období hlasovali pro Obamu. A v druhém mi říkali, že dají radši Rona Paula, což byl tenkrát libertariánský kandidát, protože prostě Obama zklamal, že nešel dost daleko. Když se podíváte dnes na odhady, tak Hillary Clinton má 267 jistých elektorálních hlasů, ke zvolení potřebuje 270. Trump se odhaduje, že dnes jich má 164 a také potřebuje 270. Ten rozdíl je natolik velký, že by se musel stát zázrak, aby Trump vyhrál, a ještě větší zázrak, aby, a souhlasím zde s vámi oběma, bylo by hezké, kdyby třetí strany měly větší šanci úspěchu. Bohužel to, co pozorujeme posledních 100 let v amerických volbách, je, že čím blíže jste k volbám, tak tím menší je prostor pro třetí nebo alternativní kandidáty a jsou vytěsňováni, se omlouvám za češtinu, ve prospěch těch dvou hlavních koní, které jakoby míří do toho finiše. Ale už na začátku jsem řekl, já určitě budu zvažovat jednoho z těch tří a Gary Johnson je nejpravděpodobnější. Říká mnoho rozumných věcí, i když na některé otázky neuměl odpovědět vůbec, nevěděl, co je Aleppo, nevěděl řadu věcí týkající se Evropy. Dobře, tak jenom velmi stručně, proč nakonec volí, teda proč ta strana zůstane soudržná, ona je to taková mašinérie, že dost těžko by mohl třeba i nový člověk, který neprošel primárkami, protože ty primárky jsou důležitý i v tom, že prostě se ten člověk stane mediálně velmi známý. A vlastně jedno v moment ve volbách 2008, to, že demokrati měli dlouhý primárky, jim vlastně potom velmi silně pomohlo, protože McCain vůbec nevěděl, jak se dostat na televizní obrazovku, protože všichni hledali a sledovali jenom souboj teda Clintonový s Barackem Obamou. Takže to je dost podstatná věc a mám pocit, že jo, u toho dalšího kandidáta, to ty mladí lidé, právě je otázka, která prostě se hodně lidí klade. Mladí v zásadě vždycky volili převážně demokraty. Teď je ta vize, že řada mladých lidí bude volit
třetího kandidáta. A to je v těch státech swing states velmi špatná zpráva pro Hillary. To je jedno z největších rizik, že prostě kromě toho, že nepřijdou její voliči, tak největší riziko je, že mladí lidé dají v těchto těch státech hlasy vlastně třetímu kandidátovi, který by normálně přišel teda a volil pro ní. Takže v těch státech, kde se bude rozhodovat, ti mladí lidé budou velmi, velmi důležití, komu nakonec ten hlas dají. Já na to navážu. V roce 2000 byl velmi populární třetí kandidát Ralph Nader u mladých lidí. Objížděl Spojené státy, měl plné stadiony. Hráli s ním Pearl Jam, nebo Eddie Vedder s Pearl Jam, já už někdo všechno tam s ním vystupoval. Noviny to reportovaly na třetí, čtvrté, páté stránce, on si hrozně stěžoval. A vypadalo to přesně tam nadšení, máme Ralpha Nadera. Michael Moore tam křičel v Madison Square Garden. Volit menší zlo, pořád volíte zlo, takhle tam vyřvával. Je to krásný dokument o Ralphu Naderovi. Pak to dopadlo, jak to dopadlo, spousta lidí dospěla k závěru, že Ralph Nader umožnil nebo zařídil vstup George Bushe mladšího do Bílého domu a okamžitě spousta lidí se podívala na ten fenomén třetích kandidátů. To je prostě věc, která rozhodla ty volby v roce 2000. Takže v roce 2003 nebo 2004, když se Ralph Nader chystal kandidovat znova v nějaké televizní show před ním, ten samý Michael Moore klečel a křičel, nekandiduj, prosím tě, nekandiduj, jo, ať se neopakuje rok 2000. Takže je klidně možné, že letos dojde k tomu, že Gary Johnson zase bude se opakovat rok 2000, výsledkem bude Donald Trump v Bílém domě a za 4 roky všichni lidé tohoto ražení progresivní budou klečet před třetími kandidáty, prosím vás, nekandidujte. Za 4 roky. Přesně tak, to jsem právě chtěl říct, že jako vůbec, kdyby ty volby potom byly, tak je to ještě stále dobrý. No, já myslím, že jsme se dobrali ke konci. Padly návrhy, že jsme se měli sejít až za těch pár dní, kdy už budeme znát ten výsledek, když bychom se bavili, co to pro nás znamená. Já myslím, že dneska to bylo o mnoho zajímavější, což ale neznamená, že bychom se neměli k tomu vrátit, protože jsme se nějak vyhýbali pořád, co s tím máme dělat my, protože jako často říkám, že Česko je černý pasažér Evropy, tak to vypadá, že Evropa je černý pasažér zase někoho jiného a už to začíná budit nespokojenost a emoce, což je také možná jedna část toho, jak se v Americe vede ta diskuze, když bych tu zahraničně politickou linku určitě nepřeceňoval. No, takže já bych hrozně moc poděkoval samozřejmě vám všem, že jste přišli. Moudré ruce našich vysokoškolských pedagogů, kteří sem sami rádi, díky ním sami rádi museli sem přijít nějací studenti. O to více děkuji těm, kteří přišli dobrovolně a značením. Určitě to není poslední akce, na které se sejdeme a doufejme, že to všechno dobře dopadne, i když není úplně jasné, co to znamená. Já přeji vám hezký večer. Jinak ten večer pokračuje pro ty, kteří mají čas něčím málo k snědku, po kterém musíte vystoupat po schodech nahoru. A přeji vám příjemnou zábavu. Určitě se dojde na otázky, které tady nepadly. Děkuju a hezký večer.